abychom to trochu odlehčili a urychlili, jestli dovolíte, protože vím, že jste se přišli v první řadě bavit, takže chcete možná slyšet i naší kapelu, která tady již čeká, tak já se pokusím co nejstručněji představit ty občany, pro něž jsme se rozhodli v naší obci. A skutečně to bylo poměrně dlouhé rozhodování a dlouhé hledání, nejen o nich, ale také jich. Abychom se dohodli na tom, že první 4 občané dnes obdrží plaketu Čestný občan obce Bačalky. Možná o některých z nich vůbec nic nevíte a mojím úkolem je teď, abych vám je představila. Jako první bych pomaloučku pozvala sem k nám pod pódium a mezi tím budu povídat, protože ono jí to chvilinku potrvá. Jako první pozvu mezi nás paní doktorku Vladimíru Gebhartovou. Ona se narodila 1. ledna roku 1931. Narodila se na Bačalkách s rodným jménem po své matce Růženě jako Zapadlíková. Maminka pracovala jako pomocnice v kuchyni v restauraci v Libáni a tak vyrůstala především se svojí babičkou Kateřinou Zapadlíkovou, která se na Bačalky přestěhovala jako